to bolí to hodně? Ježiš, jo. Tak ne, asi samozřejmě, že to bolí. Nikdy rodit nebudu. Já taky ne. Já taky ne. A co ty, Kačenko, ty taky nebudeš rodit? Uvidíme, jak to dopadne s tetou. Špunti na ceste. V dvoch častiach za sebou. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.